Dobrý den, vítám všechny, které zajímá moje vaření, to jak vařím. Od oběda mi zbyly bramborové knedlíky, takže z nich udělám večeři. Na rozpálený olej si dám na pokrajené bramborové knedlíky. Nechám je trochu jakoby osmažit. A přidám k nim špetáček nakrájený. Tam dám takhle trochu, protože vlastně ty večeře v nich bylo poměrně dost, takže těch večeří budu dělat víc. Tak a nechám to chviličku jakoby osmažit prudka. Tady jsem si připravila, je to pokrájený rajče, žampiony, kozí rohy a paprika. Tak. Teď to zaliju. Trochu si to stlumím, zaliju to vajíčkem. Osolím. Opepřím. A přidám tam část té zeleniny. Bylo by dobré ještě to posypat třeba strouhaným sýrem. Já ho mám připravený, až budu dělat špagety, takže a do té doby nikam nepůjdu. Takže si ho tam nechám. Tak. No a nechám to teďko dělat, dám to na nízký stupeň. Tak na trojku. Přiklopím a nechám tu omeletku dělat. No a za pár minut je výborná večeře. Takže máme hotovo. A já vám děkuji za přízeň, za pozornost, za hezké komentáře a těším se na zítra.